Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího videa, kde se podíváme, kdo dabuje Piráti z Karibiku. Všem chci poděkovat za skvělé ohlasy a že mi tímhle pomáháte tvořit pořad kultovky. Než začneme, chtěl bych vám všem popřát šťastný nový rok a ať se vám vše vydaří. Užijte si video. Přiznej to, Jacku. Stále mě miluješ. Tehdy jsi mě zradil. Svedl jsi mě a pak zneužil. Byla jsem nevinná a mužů neznalá. Nesmíte na mě takhle vzletně. Jsem jenom prostý pirát, že? Jenom já tě k Jackovi dokážu zavíst. Jestli ti Jacka nenajdu do zítřejšího východu slunce, klidně mě můžeš zabít. Uzavřem dohodu? Kterýž to skutek se bohužel rovněž trestá smrtí. Možná si vzpomínáte na piráta jménem Jack Sparrow. Kapitán! Bohužel je mi líto. Zůstane tady. Protože jedině ta totiž zajistí, aby se tato loď řídila pokyny společnosti. Poslední slova Karíny Smithové. Ticho! Poslední slova Karíny Smithové. Dobří lidé, nejsem čarodějnice, ale i tak vám odpouštím vaši prostomyslnost. Vím, že většinou máte kozí mozky. Nepromiňte. Pánové, nevím, jak si to vysvětlit. Znaven v kajutě, ležím. A zčista jasna slyším na palubě bezbožný ryk. Námořníci opouštějí své pozice bez svolení. Bídná, mrzká lůza si chce přisvojit můj korál. Bojíš se smrti? Bojíš se tedy propasti temnoty? Jseš krutej! Sám život je krutý. Proč by to tedy po smrti mělo vypadat jinak? Byl jsi kapitánem Černé perly 13 let. Tak zněla dohoda. Prostě! Vytáhneme kordy a budeme se řezat hlavy hala! Tím se to nevěří! Mám toho dost! Mám pokrk všech motavejch, rumem nasáklejch pirátů! Jsem jich viděl až dost. Dochází k tomu jen zřídka. Ve chvíli, kdy slunce zapadne, šlehne k nebi zelený blesk. Někdo ho neuvidí za celý život, jiný pak tvrdí, že ho viděli, další... Buďte tak hodnej a nalejte mi něco. Znám chlapa, co má kozy. Jsem odsouzen za velezradu. Hledám piráta, kapitána Jacka Sparrowa. To ne. Přece jsem nehledal tohle. Slavný Jack Sparrow je opilec v base? Cinnamon a chrápeš. Takže něco dělá. Jak vidím, v pevnosti probíhá nějaká snobská paráda, co? Jak to, že takový dva urostlí a poctiví gentlemani, jako vy dva, nemají pozvánku? Ne. Bez toho klíče nedokážeme otevřít to něco, co nemáme. Což je to, co klíč odemkne. Proč hledat to, co je třeba odemknout, což nemáme, aniž nejdřív najdeme klíč, který to odemkne? Máš v tom strašný guláš. Přijměte moje díky, pane. Co jsi měl s východoindickou obchodní společností? Piráte. Vrabčák. My jsi ty Jack Sparrow? Jenže tohle vám nedovolím ani já. Omlouvám se. Lord Beckett touží po obsahu téhle truhly. Dovezu mu ji a budu žít jako dřív. Nezapomenu! Tvá posádka ví dobře, co jsi zač. Zbabělec, ať zabiješ nebo ne. Důstojníku, nemůže dýchat. Potřebuje vzduch. Cože to šlo tak z kopce? Z kletu, kdy se duše vrací na tenhle svět. Z říše mrtvých. Stáří! Držte zobáky, to je rozkaz! Rozumíte?
Pardon, já jenom, když je to tady s tím kapitánstvím tak otevřený, tak... Pardon. No, každý chce tu truhlu jen pro sebe. Pan Norrington se pokouší získat zpátky kousek cti. Starý Jackie chce vyměnit za svoji holou kůži. A Turner, jak se domnívám, doufá, že uzavře nějakou otevřenou záležitost se svým pirátským tatíkem. Před mnoha lety jsme byli v trojúhelníku prokleti a uvrženi do pekla na zemi. Svobodu nám dá Jack Sparrow a jeho kouzelný kompas. Sam, slyšíte? Ten pirát má vřelé srdce. Tak já ti teď ukážu svoji vřelost, hombre. Kdykoliv klepnu šavli, jeden tvůj muž zemře, takže koukej mluvit rychle. Olehají! Měl byste trochu zrychlit, kapitáne. Přijeli jste sem, abyste zneužili mé pohostinnosti. Že se nechá chytit! Chcete se co nejdřív vydat do říše Davyho Jonese? A mě jenom vrtá hlavou? Proč? Elizabeth Swanová. Tohle by do vás člověk na první pohled neřekl. A i ten. Stojí vážně za to. Ale někdy to udělají v obráceně. Mé jméno je Maria. Táta byl obchodník. Nalaz. Ale já na šim zdrhla bez prachu a na chodník. Chlapi! Za svůj krátkej mizernej život jsem toho moc nezažil, však to víte. Ale přísahám mu, že dostanu polibek od pravý mořský pany, takže mě puste! Už na vás čekám, kapitáne. Dáte si trochu čaje? Za návštěvu se tu platí krví, kapitáne. A já zaklela vaše nepřátele. Ale teď vás jsem přivedl strach. Jelikož moře ovládli mrtví muži. No, tolik hodin a teprve vstáváš, co? Je překrásný den. Mám pro tebe dárek. Ustupte, pustte mě! Jaká drzost! Ať tě okamžitě propustí, slyšíte? Nožiš Beckett? Lord, ne lord. Nemáte nejmenší důvod ani oprávnění tohoto muže zatýkat. Smrt? Ne. Ty jsi jiný. Co pak nejsi? Ty chráníš. Filipe, já tě zachráním. Stačí jen chtít. Dávej na sebe pozor! Pusť to, chlapče! Bocman se chlubí tím, že při každý ráně bičem vysekne kus masa. 100 let na téhle palubě. Pomalu se stáváš být sám sebou. A skončíš jako tady Majlén. Jack? Sparrow, ty máš v sobě znamení osudu. Bratrstvu pirátů? To poslední, co v tomhle krátkém životě poznají, je, jak dovedu být krutá. Vzdaluje se mi. Vším, co dělám pro svého otce, ztrácím Elizabeth víc a víc. Ale budeš mít i povinnosti, Jacku. Budeš převážet duše na druhý břeh. Nebo skončíš jako Jones. Miloval jste ji. Tak je to tedy. A pak jste ji zradil. A po čí zradě, že jste si tedy vlastně vyřízl srdce?